Tak jo, takže já tady děkuji Veronice za uvedení. Takže já se tady ještě jednou představím, jsem Kristýna Malá a ještě na začátek bych se vám chtěla omluvit, trochu u mě doznívá nemoc, takže to možná trochu bude znát na mém projevu. No a já jsem se teda o problematiku medu a potažmo neetického chování vůči včelám začala zajímat v době, kdy jsem měla možnost vidět dokument Královna slunce, aneb co se nám včely snaží říct. Tento dokument je volně ke zhlédnutí na internetu, takže se na něj určitě můžete podívat i vy. No a dokument mě motivoval vlastně ke studiu a ke zjišťování informací vlastně celkově o tom konvenčním včelaření a také o tom, co se za vlastně odebíráním medu skrývá. A že se vlastně nejedná vůbec o žádnou spolupráci, tak jak nám bylo vlastně odmala předkládáno. Dále vám také v té přednášce představím, jaká jsou další úskalí toho konvenčního moderního včelaření. No a na závěr se potom zaměřím na představení alternativního způsobu včelaření, tedy jak lze žít v souladu se včelami a zároveň je nevyužívat. Už na základní škole nás učili, že včela je naším nejvýznamnějším opylovatelem. A měli pravdu. Vlastně včela má velmi zásadní a unikátní místo. A vlastně a těžce zastupitelné. Přesto i to současné lidstvo příliš nedoceňuje, protože nedokáže pochopit ten její skutečný význam. Jen velmi málo lidí by vlastně na otázku, jaké věci ovlivňují jeho život, zmínilo právě včely. Jenomže včely vlastně zvyšují celkově zemědělskou úrodu na naší planetě a jsou vlastně na jejím opylování je závislých až 4/5 všech rostlin. Takže vlastně vyhnutí těch včel by jistě způsobilo obrovskou ekologickou katastrofu, která by se jistě dotkla i člověka. No a proto je právě nejvyšší čas si uvědomit, že včely musíme chránit a ne je využívat, a to ve vlastním zájmu našeho přežití, protože ta včela je prostě nenahraditelná. Včelám se také všeobecně zhoršují podmínky v krajině, která se proměňuje v důsledku stále větší industrializace zemědělství. Proto se vlastně již v té divoké přírodě ty včely téměř nevyskytují, anebo se vyskytují jen velmi zřídka. Pro přežití včely je proto velmi důležité připravit včelám ty nové příbytky v podobě úlů a čím více ten úl blíží vlastně potřebám té včely, tak tím je to samozřejmě pro ně lepší. Ty včely, nebo včela se vyznačuje silným sociálním cítěním a tato informace je velmi důležitá pro pochopení vlastně celé té problematiky využívání člověkem. Včelstvo je jeden živoucí organismus, kde každý ten jedinec zastává svoji určitou roli a je s tím, vlastně s tím včelstvem neoddělitelně spojen. Platí u nich vlastně ty přesné vnitřní zákonitosti, které člověk ale svým jednáním narušuje. To včelí společenství se skládá, nebo jeho součástí je jedna jediná včelí matka, královna, no a dále se skládá z dělnic a strubců, jejichž počet se trochu liší v letním a v zimním období. V tom letním období je těch dělnic asi 50 až 60 tisíc a těch trubců asi 300 až 600 a potom v zimním období ten počet těch dělnic klesá asi na 15 až 20 tisíc a trubci potom nejsou v úlu žádní, ty žijí pouze přes léto. Ještě si všimněte vlastně té různé tělesné skladby, kdy královna a trubec jsou o dost větší, než je ta dělnice, a jaké to má potom následky v tom konvenčním včelaření, o tom se právě ještě zmíním později, takže si toho jenom všimněte. No a ještě bych chtěla zmínit, že ze zákona je u nás včela považována za hospodářské zvíře,
A stejně jako ostatní hospodářská zvířata, tak i včela, nebo ty včely jsou oběti těch nepřirozených životních podmínek, genetické manipulace a také stresujícího převážení. Včely považujeme všeobecně za komoditu, která je pro nás užitečná jako výrobní prostředek a jak jasným důkazem z toho může být i vlastně to naše pojmenování, jako je dělnice, produkce medu nebo opylovací služby. No a nyní se potom společně blíže podíváme, jak vlastně člověk ty včely využívá ke svému prospěchu. Na první pohled se může zdát, že na včelaření přece není nic proti přírodě a jejím zákonitostem. Med je přece přírodní produkt, ale protože ten včelař do toho života těch včel zasahuje až příliš zásadně, tak i zde mohou vznikat vlastně situace, které vyvolávají otázky etiky chovu. Dle včelařů jsou včelí produkty včelaři odměnou za jeho starost a píly o ty včelstva. No a v současné době je včelám odebírán med, dále potom vlastně v té největší míře, dále je to včelí vosk, pyl, propolis, mateří kašička a včelí jed. Tak v některých zemích světa jsou potom včelám odebírány i larvy a kukly, které je to převážně v zemích Asie a Afriky a slouží tam pro lidskou potřebu jako potrava. Tak. No a nyní se tedy společně podíváme asi na ten největší problém toho konvenčního včelaření a tím je med. Takže nejdřív se vlastně vysvětlíme, jak ten med vzniká. Med vzniká tak, že včely vlastně poměrně pracně sbírají nektar z květu nebo takzvanou medovici ze strumu a poměrně složitým procesem je za pomocí výměšku svých hltanových žláz přeměňují ve sladký med. Ten med si potom ukládají do zásoby, do buněk těch plástů a přes zimu pak z něho žijí, z těch zásob. Včely totiž v zimě nespí. Oni utvoří takový jakýsi chomáč a vlastně silným usilovným bzučením se zahřívají, což je ale velmi energeticky náročné. Ty včely se potom postupně posouvají po těch buňkách toho plástu a ten svůj med, který si vytvořili, potom postupně spotřebovávají. A vlastně doufají, že jim ty zásoby nedojdou dřív, než se zase na jaře udělá teplo. Tak to by to vypadalo teda v tom, za těch přirozených podmínek. No ale v tom konvenčním včelaření to vypadá trochu jinak. A tam někdy za plného léta nastává období takzvaného medobraní. Vlastně toto medobraní je asi dvakrát až třikrát za sezónu a vlastně včelař potom čeká na poslední včelí snůžku, odebere jim vlastně ten med a skrmí je cukrem. Což vlastně ten včelař jim nabídne špatnou náhradu ve špatný čas a to právě představuje asi ten největší problém toho konvenčního včelaření. Někdo by mohl namítat, že včely toho medu vytvoří nadbytek, tak proč by si člověk nemohl trochu vzít? No, ale není to tak úplně pravda. Ty včely toho medu vytvoří tolik jenom proto, že jim je vlastně odebírán. Kdyby jim nebyl odebírán, tak si včely toho medu vytvoří jenom tolik, kolik potřebují, kolik jim dovolí jejich půd sebezáchovy a vlastně jejich vlastní instinkty. V přírodě vlastně divoké včely, které nespotřebují ten med v tom roce jednom, protože byla například mírná zima, tak si ten med potom ponechají na rok následující, který už třeba bude znamenat rok bídy a tak dále. Takže rozhodně jim ten med nemusíme odebírat, neskazí se jim, protože med má takřka neomezenou trvanlivost. No a nyní se ještě blíže podíváme na tu celou problematiku přikrmování cukrem. Med je všeobecně pokládán za zdravý a léčivý produkt, ale včelám, vlastně v tomto ohledu prakticky bezbranným bytostem, místo toho medu vlastně dáme cukr, který považujeme naopak za bílý jed.
Tady je totiž problém ten, že ten cukr je vlastně čistá sacharóza. A aby ty včely ten cukr mohly vůbec zpracovat, tak musí být nejprve rozpuštěn ve vodě. Jak takový cukerný roztok vypadá, vidíte tady na tom obrázku vlevo dole, není to moc líbivý pohled. No a často taky paradoxně ještě do toho cukerného roztoku se přidávají různá léčiva, protože samozřejmě ty včely jsou oslabené. No a samozřejmě prostě přirozenou potravou pro ty včely je pouze med. A je to taky z toho důvodu, že ten med obsahuje vlastně mnoho dalších důležitých látek pro výživu, kdežto ten cukr, jak víme, neobsahuje prostě vůbec nic. Jako včely tu zimu na tom cukru samozřejmě přežijí, ale otázkou je, v jakém jsou potom zdravotním stavu. No a právě to odebírání medu a nahrazování cukrem má u včely za následek jednak zatížení organismu, způsobuje únavu, oslabuje jim imunitu a ty včely jsou potom náchylnější prostě k různým nemocem a následným úhynům, o čemž se potom ještě zmíním v další části přednášky. Ke konci zimy a začátkem jara taky pak může docházet k úhynům plodu, a to právě v důsledku toho nedostatečného zásobení tou kvalitní potravou. A v neposlední řadě jsou také na ty dělnice kladeny prostě obrovské nároky, protože když jim je ten med odebírán a je nahrazován tím cukrem, tak oni jsou prostě potom nuceni usilovně pracovat, aby vůbec ten cukr zpracovali, aby měli vůbec teda nějaké ty zásoby na tu zimu. A vlastně to jejich tělo se tím velmi rychle opotřebovává. Takže je také vlastně doloženo, že ty včely přikrmované cukrem také žijí o několik týdnů méně než včely, které jsou, kde jim ten med není odebírán. No, tak dále je potom včelám odebírán pil. Pil je pro včelstvo zdrojem bílkovin a oni se potom společně s tím medem ukládají do plástů. Vlastně podstatou toho získávání je, že včelař donutí, aby ta včela proletěla takovou mřížkou s otvory, to vidíte na tom pravém obrázku. Ty otvory jsou veliké jen tak akorát, aby ta včela tam prošla a vlastně ten otvor jim setřel ten pil, který mají na nožičkách. Ten potom padá do takové sběrné nádoby, kde ta sběrná nádoba ještě bývá přikrytá mřížkou, aby se prostě zpátky už pro ten pil ty včely nemohly vrátit. Paradoxem je, že ty účinky toho pilu na člověka nebyly ještě vůbec nějak prozkoumány, ale všeobecně se využívá ve farmacii proti únavě, slabosti a tak dále. Tak, dále je včelám odebírána mateří kašička. Mateří kašička je potravou vlastně pro larvy v počátečním stádiu jejich vývoje a pro včelí matku po celý její život. Včelař získává mateří kašičku tak, že vlastně buď odebere ty larvy a potom tu mateří kašičku vyškrábne takovou tou podobnou lžičkou, jak je vpravo, a nebo se vlastně odstředují celé ty plásty a potom se vlastně ty larvy předseďují přes sedník. Ta mateří kašička se ve farmacii zpracovává do různých kapslí, tinktur nebo tabletek pro její účinky v ochraně pleti, proti vráskám a tak dále. Tak dále se včelám odebírá včelí vosk. Včelí vosk je vlastně včelím stavebním materiálem, staví si z něho plásty. No a člověk ho potom využívá buď na tvorbu takovýchto různých dekoračních svíček nebo na impregnaci dřeva, kůže. Dále se používá v potravinářském průmyslu nebo i na vlastně jako složka různých rtěnek, mastí a tak dále. Tak, pak se včelám také ještě odebírá propolis. Propolis je vlastně včelí přírodní tmel. Oni jim zatmelují různé otvory, trhlinky, různé nerovnosti v úlu. A ten propolis je pro včely velmi důležitý v tom, že on má antibakteriální vlastnosti a zabraňuje vlastně množení mikroorganismů v úle. No a nejpřínosnějším způsobem je získávání pomocí takového pletiva, které včelař vlastně vloží do toho úlu. Ty včely
tu mřížku instinktivně zatmelují a včelař má potom práci ulehčenou. Propolis se potom právě využívá ve farmacii na různé masti, a to právě pro ty své antibakteriální účinky. No a posledním včelím produktem, který se odebírá, tak je včelí jed. Včelí jed je vlastně sekret jedové žlázy. No a odebírá se buď vlastně ten samotný jed, anebo celá žihadla. No a v obou případech je podstatou toho odebírání vydráždění těch včel elektrickým proudem k budání do takové podložky. Pokud je ta podložka tenká, tak to žihadlo v ní neuvízne, takže včela neuhyne. Ten včelí jed se potom nechá vyschnout a jeho krystalky se potom v takovém podložním sklíčku se sbírají. No ale na výrobu některých léků je nutné použít celé žihadla, takže se použije ta podložka silnější, to žihadlo v té podložce uvízne a ta včela si vlastně s tím žihadlovým aparátem vytrhne celý zadeček, takže samozřejmě zemře. Ale jsem chtěla zmínit, že samozřejmě v tom prvním případě, i když nezemře, tak jim to způsobuje prostě obrovský stres. Jinak používá se potom při různých reumatických, kloubních či nějakých nervových onemocněních. No a nyní se podíváme, jaké jsou další problematické oblasti toho moderního konvenčního včelaření. No a nejprve se zmíním o úlech. Dnes jsou mezi včelaři nejčastěji používané takzvané nástavkové úly. Je to kvůli tomu, že jsou vlastně mobilní, jsou snadno rozebíratelné a také se s nimi jednoduše manipuluje. No a co je tedy na těch moderních úlech špatně? Tak jedná se hlavně o jejich nepřirozený hranatý tvar. Protože v přírodě si přirozeně ty včely tvary vlastně staví ty jejich včelí díla do okrouhlých tvarů, jak vidíme například na tom pravém obrázku, je to nějaká dutina nějakého starého domu, nebo si staví taky vlastně v dutinách různých stromů, takže ten hranatý tvar je pro ně nepřirozený. Dále jsou ty moderní úly taky velmi často zateplené a špatně odvětrané. Vlastně včely dokáží velmi dobře zimovat i v otevřených právě těch dutinách, jak právě vidíme třeba na tom obrázku vpravo. Ten průvan jim svičí, vůbec jim nevadí, protože v takovýchto zateplených moderních úlech může taky často v zimě docházet ke srážení pár a tím také ke vzniku plísní, což prostě včelám nesvědčí. Tak, dále má taky mnoho úlů stanoviště po celý den na slunci. Což taky není moc dobře, protože samozřejmě musíme si uvědomit, že ta teplota v úlu je ještě o několik stupňů vyšší, než je ta teplota venkovní, takže tam velmi často dochází nebo může docházet k přehřívání a to právě taky souvisí s tím špatným odvětráváním. No, dále také moderní včelaři velmi hojně používají takzvané mezistěny. Ty vidíte vlastně tady na tom obrázku vlevo. Jsou to vlastně předem připravené pláty, buď z včelího vosku, anebo z umělé hmoty, které mají už předvylisované základy buněk. No to na to možná není moc vidět, jsem mohla zvolit lepší obrázek. No, ale vlastně tyhle ty mezistěny omezují nutnost stavět. Takže vlastně včely se potom můžou věnovat jiné práci, a to samozřejmě třeba tvorbě medu nebo dalších včelích produktů, na kterých je ten včelař ekonomicky závislý. Vlastně ty včelám stačí přistavět na ty mezistěny už pouze buňky a mají hotovo, oni nemusí vlastně stavět to celé dílo od základu. Na první pohled se může zdát, že tím vlastně včelám ulehčíme, ale jako není tomu tak, protože problém s těmi mezistěnami je především v té jednotné velikosti buněk. On totiž reguluje počet trubců. Já už jsem se o tom právě zmínila na tom začátku, byste si všimli té různé velikosti, protože prostě v takovýchto mezistěnách třeba se nemůže vyvinout vůbec trubec, jsou prostě ty buňky pro něj moc malé. Takže tam je ten problém a právě to může mít vliv na celkově na tu harmonii v tom včelstvu. Narušujeme jim tím prostě. No a
Pokud včelař navíc ještě používá ty mezistěny z umělé hmoty, které se navíc vyrábějí velmi často z různých karcinogenních jakoby surovin, jako je benzen a tak, tak samozřejmě zase to má jako velmi negativní vliv na ten včelí organismus. No, dále vlastně je problematikou, nebo dalším problémem je příliš velký zásah vlastně od těch včelařů, kdy včely to zbytečně stresuje a nesvičí jim to. Dále bych ještě zmínila, že je taky velká problematika s kočováním s těmi včelstvy. Se včelstvy se kočuje především kvůli vlastně ekonomice, kvůli zlepšení ekonomiky a zlepšení vlastně těch zemědělských výnosů. V České republice se nejčastěji kočuje za řepkou a vlastně ty takovéto monokultury té řepky prostě včelám zase nesvědčí, protože jim způsobují velmi často podvýživu kvůli tomu, že se jim vlastně dostává jenom toho jednodruhového pilu. To prostě kočování je pro ty včely všeobecně velmi nepřirozené a škodlivé a způsobuje jim zbytečný stres. No a v neposlední řadě bych potom ještě zmínila vlastně špatný přístup, se kterým souvisí používání takzvaného dýmáku. Ten můžete vidět tady na obrázku vpravo. Je to vlastně takový přístroj, který vytváří dým. A protože včelaři jsou přesvědčení, že ten dým ty včely uklidňuje. Je tomu ale přesně naopak. Protože pravdou je, že ten dým na ně působí jako spouštěč na jedno z největších ohrožení v životě, ještě z dob, kdy žili v lesích, a to na lesní požár. Vlastně ten kouř spouští u celého včelstva poplach, oni se obávají o svůj život i o své zásoby. U těch včel vlastně přestane veškerá aktivita a dokonce vlastně i obrana toho úlu a v tuhle tu chvíli se oni připravují na nejhorší, prostě na opuštění toho svého domova. Takže zase opět jako velmi stresová záležitost. Tím základním problémem, hlavně toho konvenčního včelaření, je, že člověk začal jednostranně upřednostňovat jen a jen výnos a ty technické přístupy začaly převládat nad těmi biologickými. Dnešní úly jsou totiž konstruované tak, aby vyhovovaly především člověku, ale pro ty včely to prostě jenom nucená změna toho jejich životního stylu. Tak, další problematickou oblastí v moderním včelaření je rojení včel. Nejprve si vysvětlíme, co to ten roj vlastně je. To rojení vlastně patří mezi, nebo je nedílnou součástí rozmnožování včel a je jedním ze způsobů přirozeného dělení toho včelstva. Včely se rojí, když dosáhnou svého vlastně vrcholu rozvoje, s tím, že se do toho úlu už prostě nevejdou. To rojení začíná tak, že dělnice připraví zvláštní buňky, takzvané matečníky, to jsou vlastně buňky pro budoucí matky. No a jakmile potom je vlastně stará matka ty matečníky zaklade a jakmile se vylíhne první nová matka, tak ta stará si sebou vezme asi polovinu včel z úlu, vlastně vytvoří ten roj, úl opustí, zavěsí se někde na nějakou větev nedaleko toho úlu a několik těch včel z toho roje, říká si jim pátračky, tak hledají vlastně nové místo k jejich uhnízdění, takže hledají nějaký prázdný úl nebo nějakou volnou dutinu, kam by se mohli přemístit. No a takže vlastně, teď se omlouvám, jsem se úplně zasekla. Chtěla jsem říct, že právě ten roj sebou vlastně odnáší velké množství zásob toho medu. A to je právě samozřejmě pro včelaře nežádoucí a ztrátové. Proto se všemi možnými způsoby snaží tomu rojení zabránit. No a snaží se mu zabránit několika způsoby. Tím prvním je, že odstraňuje matečníky. Je to jedna ze starších metod a není moc efektivní, protože ty včely si prostě ty matečníky vytvoří potom zase nové. No, potom dalším způsobem je, že včelstvo uměle rozdělí, vytvoří takzvané oddělky, ale prostě není v moci toho včelaře rozdělit to včelstvo tak, aby tam byl přesný poměr těch včel, takže samozřejmě taky zase
způsobuje tam prostě narušení té harmonie. Dalším jeho možností je použití takzvané mateří mřížky, která se vkládá buď na česno úlu, což je vstup do toho úlu, anebo se vkládá přímo do úlu. No a ta mateří mřížka má vlastně ty otvory natolik malé, že jimi ta královna neprojde, neprojde jimi ani trubec, projdou jimi jenom ty dělnice, vlastně, které se o tu královnu starají, takže samozřejmě ta včelí mřížka má zabránit, nebo ta mateří mřížka takhle má zabránit vlastně v opuštění toho prostoru úlu, aby ta královna opustila teda ten prostor toho úlu. No a dále potom taky ten včelař tomu rojení zamezuje tím, že jim třeba přidá do toho úlu nový nástavek, nebo tam různě ty mezistěny jinak přestavuje, vlastně zajistí, dodá jim nějakou novou práci a donutí je vlastně k činnosti. No a asi tím nejdrastičnějším způsobem, jak se tomu rojení dá zabránit, tak je zastřihávání křídel matky. Není to tak úplně neobvyklá metoda, používá se poměrně často. A vlastně ta matka, když se chystá vlastně k tomu vyrojení, tak je neschopná letu. Takže jakmile vyleze z úlu, tak padne nedaleko na zem a ten roj se potom bez té matky prostě sám vrátí brzy zpátky do úlu a včelař má tak vlastně práci ulehčenou, nemusí ten roj někde složitě se sbírávat. Když už k tomu vyrojení přece jen dojde, tak jak už jsem ta řekla, tak včelař se buď snaží teda ten roj nějakým způsobem znovu sezbírat, vložit si ho do nového úlu, aby prostě ten roj mu neuletěl, a pokud se někde v blízkosti třeba objeví roj neznámého původu, tak ten se doporučuje zlikvidovat, spálit. Tak v moderním včelaření je také běžnou praxí inseminace včelí matky. I přesto, že se za přirozených podmínek ta včelí matka dožívá tak 4 až 5 let, tak vlastně ve včelařské praxi bývá po 2 až 3 letech vyměňována. A je to hlavně z toho důvodu, že prostě kvalita té matky a vlastně její schopnost klást vajíčka ovlivňuje kvalitu celého včelstva. No a někdy právě v 70. letech minulého století se tedy přistoupilo k této umělé inseminaci, k tomu umělému oplodnění, a bylo to tedy hlavně teda za účelem vyšlechtění těch nejlepších vlastností budoucích včel, které se narodí z těch vajíček nakladených tou konkrétní matkou z chovu. To umělé oplodnění probíhá tak, že ta matka je omámena plynem, je násilně upevněná do takového inseminačního přístroje. Háčky je potom rozevřena, no a inseminační jehlou je potom do ní vpraveno vybrané trubčí sperma. Včelař, když si potom takovouhle včelí matku oplodněnou objedná, tak mu je zaslána poštou. A prostě ta matka se samozřejmě v té obalce nachází asi 2 dny a i přesto, že má sebou nějaké doprovodné včely, tak je to samozřejmě pro ní naprosto nepřirozené, musí vlastně při té přepravě vzdorovat různým nepříznivým vlivům, takže prostě zase úplně zbytečně šílený zásah. No a je třeba si zde právě uvědomit, že včela je sociální tvor se silnými vazbami na své společenství. A ty včely jsou si navzájem velmi oddané. A tou umělou inseminací vlastně člověk zasahuje do jejich přirozeného koloběhu života. Nahrazením vlastně té jiné matky z cizího chovu, nakoupené právě ještě pocházející teda z toho jiného včelstva, prostě narušujeme celé to včelí společenství. No, dále bych se také zmínila, jaké nemoci naše včely sužují. A právě že za ty životní podmínky včel se za těch několika málo posledních let docela výrazně zhoršily. A jedním z hlavních důvodů je právě ten způsob chovu, který je praktikován. Další příčinou je také zúžení potravní nabídky. A je to úbytek vlastně rostlin poskytujících těm včelám nektár a pyl. A je to hlavně díky genetickým a různým šlechtitelským úpravám. No a také vlastně
Dále je to i nepřirozenost v množství včelstev na jednom místě, kterou způsobí hlavně průmysloví včelaři. Protože tolik rojů bez cizí pomoci by se na malém prostoru nebo takhle malém prostoru nikdy neusadilo. A to z toho důvodu, že to jednak způsobuje potravní konkurenci a jednak se tak samozřejmě také rychleji šíří různé nemoci, logicky, protože čím více je těch včel pohromadě, tím potom rychleji se ty nemoci šíří. Takže vlastně k tomu udržení toho dobrého zdravotního stavu včelstva je často potřeba pochopit ty mechanismy imunity a toho fungování včelstva. A předpokladem právě toho zdravého včelstva je jeho síla, protože jenom silný organismus se dokáže té nemoci ubránit. Ty biologická opatření jsou vlastně mnohem účinnější než různé takzvané léčení chemikáliemi, protože ten přirozený přístup působí dlouhodobě a taky komplexně. No, pokud totiž včelám dáme prostor jejich přirozenosti a nebudeme včelstvo vyrušovat žádnými našimi zbytečnými zásahy a moderními vymožnostmi, tak základní vlastností sociálně žijících společenství je čistící pud, a to jak vlastně toho úlu, tak i sebe samých. Takže dělnice například kontrolují a hledají různé nakažené kukly a plody a odstraňují je pryč. A tímto chováním vlastně chrání ostatní před vlastně tím rozšířením nákazy a před tím nakažením. Tak, já bych se nyní zmínila, nyní představila teda dvě nejčastější onemocnění, které naše včely trápí nejvíce a které způsobí i největší smrtelné ztráty. No a tím prvním je mor včelího plodu. Je to poměrně závažné bakteriální onemocnění, jehož přítomnost se musí hlásit příslušným úřadům nebo státní veterinární správě. A má se obecně za to, že pokud už se někde tato nemoc vyskytne, tak je velmi těžké se jí zbavit, protože ty spory toho moru se vlastně i v blízkosti toho úlu vyskytují i několik let. A takže vlastně se všeobecně doporučuje, pokud už se teda u někoho ten mor včelího plodu vyskytne, tak včelstvo spálit. To je nejúčinnější metoda. Protože antibiotika nebo používání antibiotik jsou v České republice zakázány a to kvůli právě zbytku reziduí, které by mohly prostě zůstat v tom medu. No ale obecně se předpokládá, že právě dobrý čistící pud by mohl být vlastně tou dostatečnou prevencí proti rozvinutí této nemoci. No a tou druhou nemocí je varaóza. Jedná se o parazitální nemoc včel vyvolanou roztočem varroa destructor, neboli kleštíkem včelím. Stejně jako u toho moru se tato nemoc musí hlásit těm příslušným úřadům. No a vlastně nyní se má za to, že ta nejúčinnější a nejrychlejší metoda proti té varaóze je chemické ošetření. Ale včely jsou však schopné se tomu kleštíkovi ubránit bez toho chemického ošetření, pokud včelař zvolí vhodný typ toho chovu. No a navíc pouze ta chemická cesta vede také často k rezistenci, takže prostě ten kleštík je potom samozřejmě zase odolný a navíc je k tomu i poměrně drahá. No a proti tomu kleštíkovi se dá totiž účinně bojovat samozřejmě přirozenými postupy. No a tím prvním je, že prostě nechat jim tu jejich přirozenou stravu. Protože ten med vlastně je strava komplexní, v důsledku čehož jsou ta včelstva odolná, jsou životaschopná a žijí déle. Pokud jim navíc ten med právě není odebírán, tak ty včely pak mají na podzim mnohem více času věnovat se právě tomu čistícímu pudu a těm čistícím procesům toho úlu. Tak dále určitě nebránit rojení, protože právě díky tomu rojení dochází k vlastně k ředění populace toho kleštíka, což je taky vlastně docela podstatná věc. No a v tom konvenčním chovu je také absence toho přirozeného díla.
se stavbou toho přirozeného díla, vlastně těch svých přirozených plastů, totiž může docházet ke zkrácení vývojového cyklu včel a tím k dalšímu omezení vlastně prostoru pro šíření toho kleštíka. V moderních chovech je problém především s těmi mezestěnami, o kterých jsem se již zmiňovala, a protože mají právě ty předvylisované buňky, takže tam už jim prostě předem daný ten prakticky právě ten vývoj té včely. No a právě když jsem zmínila právě příklad, že někdy do poloviny 50. let neměli na Dálném východě nějaké větší problémy právě s tímto roztočem. A to z toho důvodu, že prostě tam včelařili poměrně prostě přirozeně. Jakmile k ním došla vymoženost, právě jako jsou mezistěny, tak najednou zaznamenaly prostě ty obrovské úhyny včel a stejná situace se potom opakovala asi o 10 let později v Číně. No a z těch předchozích vlastně bodů, co jsem zmiňovala, je zřejmé, že je důležité pro přežití vlastně toho včelstva v přírodě nalézt jistou rovnováhu právě mezi tím kleštíkem a mezi tím včelstvem, tak, aby nedocházelo k přemnožení toho kleštíka. No a z toho je právě potřeba vycházet i v tom současném přístupu, aby ta včelstva dokázala přežít. No a já bych se jenom chtěla ještě bezkratce zmínit, jak je vážná situace v Americe. Tam totiž velmi marně a obtížně bojují s poměrně velkým úhynem včelstev. Tento stav tam nazývají Colony Collapse Disorder, neboli syndrom zhroucení včelstev. A je to vlastně stav, kdy ta včelstva ztrácejí naprosto nevysvětlitelně své dospělé jedince. V úlech potom zůstávají vlastně už jenom matka, pár mladých včel a nějaké kukly a larvy, které vlastně ještě navíc ztrácejí vlastně chuť k jídlu. No a předpokládá se, že tam tím problémem může být jednak vyšší míra používání pesticidů, protože bylo prokázáno, že vlastně ty pesticidy způsobují těm včelám ztrátu paměti. Oni pak prostě nejsou schopné vrátit se zpátky do toho úlu. Dalším problémem je, že v Americe se hodně vyskytují geneticky modifikované plodiny, které taky můžou způsobovat vlastně ztrátu těch včel. No a v neposlední řadě je to také elektromagnetické záření, šířené vlastně vysílači mobilního signálu. Protože včely sami totiž využívají ke své orientaci magnetické pole a jeho rušení může mít právě za následek ztrátu vlastně těch včel. Vlastně většina z nás určitě ví, že je vlastně zakázáno právě proti kvůli tomu používat mobilní přístroje třeba v letadlech, aby to nenarušilo ty navigační přístroje, nebo třeba v nemocnicích, aby zase různé ty taky tu lékařskou techniku nenarušilo vlastně v tom. Tak, no a vlastně ten problém, hlavní problém toho amerického včelaření je ten, že už nestojí ani na medu. Ty farmáři jsou tam totiž závislí na opylení obrovských zemědělských monokultur, a to převážně mandloňových plantáží. Každý rok tam v průběhu zimy ty farmáři vlastně naloží, jsou naloženy vlastně úly ze všech možných koutů USA, aby je potom ty farmáři na těch korbách obrovských nákladňáků převáželi tisíce kilometrů až do Kalifornie, právě na ty mandloňové plantáže, a tam vlastně ty plantáže nebo ty mandloně tam opilovali. Toto převážení má na starosti prostě ročně miliony včel, které během té přepravy uhynou. A vlastně, když už teda sami jsou dovezeny a ty, které přežijí, tak jsou vlastně v takovém stavu, že musí být přikrmovány kukuřičním sirupem s přidanými antibiotiky, aby byly vůbec schopné nějakým způsobem fungovat. Také je tam problém ten, že vlastně ty včely tam musí být dováženy proto, že tam 50 týdnů v roce neroste vůbec nic jiného než ty mandloně. Oni prostě kvetou 2 týdny v roce, potom odkvetou, a kdyby tam ty včely měly žít nastálo, tak se prostě neuživí, protože prostě neměly by tam z čeho těžit.
Navíc vlastně při tom převážení jsou vystavovány intenzivní zátěži a stresu, který je teda kombinován s tou podvýživou, protože pak vlastně v tom období, kdy už jsou teda u těch mandloní, tak se jim právě dostává také toho jednodruhového pilu. Takže právě potom jim to narušuje tu jejich přirozenou imunitu a dostavují se tam nemoci, jako je právě třeba colony collapse disorder. Tak, no a jenom bych ještě chtěla zmínit, jaké jsou třeba různé absurdní příklady boje proti úhynu včel. Kdy například v Číně se s touto kritickou situací vypořádají nasazením zemědělských dělníků, kteří tam ručně opilovávají ovocné sady. Na Harvardské univerzitě potom se snaží provádět pokusy o sestrojení robotické včely. No, společnost Monsanto potom vyvíjí vlastně technologii narušení RNA, vlastně toho kleštíka, jako alternativu vlastně k tím běžně dostupným přípravkům na hubení tohoto parazita. No a Washingtonská státní univerzita potom má výzkumný projekt, který má sloužit vlastně k šlechtění odolnějších plemen těch včel. Já teda osobně si myslím, že tyhle ty přístupy jsou úplně absurdní a akorát nás zavadějí vlastně hlouběji do té krize. No a nyní bych přistoupila již k závěru přednášky, a to k představení vlastně alternativního způsobu ke včelaření nebo přístupu ke včelaření. A odpověď na to, o co se vlastně jedná, tak musíme hledat vlastně přímo u včelstev v přírodě. My lidé jsme ty včely přenesli z jejich přirozeného prostředí k našim obydlím. A zásadně jsme tím změnili vlastně jejich vnitřní i vnější podmínky pro jejich život. Také jsme tím velmi radikálním způsobem zasáhli do jejich přírodní selekce. No a má to takové důsledky, že vlastně ty jejich vlastně obydlí v dutinách stromů a skal jsme vyměnili za hranaté nové úly, ve kterých jsou mezistěny. No a hluboké vlastně lesy, mítiny a louky jsme vyměnili za monokultury, jako jsou lány, slunečnice nebo řepky. Včelstva v přírodě nikdo nerušil, nikdo jim také neodebíral jejich přirozené zásoby, tedy med, a to právě v nejtěžším období jejich roku, před zimou právě, kdy se vlastně připravují tedy na to nejtěžší období roku, a to na zimu. Ty dnešní konvenční včelaři totiž včelám vnucují to, co jim nemusí vždy prospívat. A to právě také může být vlastně příčinou tím velkým vlastně jedním z příčin těch velkých úhynů včelstev u nás i ve světě. Jde o to, aby ten včelař právě přiblížil vlastně to včelaření blíže těm přírodním podmínkám. No, je právě třeba, aby přibývalo těch, kteří se o ty včely chtějí starat jinak a lépe. A to právě tedy zavedením toho alternativního způsobu toho včelaření. No, základem by mělo být právě změna toho smýšlení o včelách a pohledu na ně, a aby prostě ty včely prostě nebyly chápány jako výrobní objekt, ale aby byly chápány jako partner. Lidé totiž v té devastaci krajiny a industrializaci toho chovu včel došli příliš daleko a ohrozili tím přežití těch včel a potažmo také přežití nás samých. Musíme se totiž uvědomit, že jsme stále na té přírodě existenčně závislí. No a čím se tedy liší to alternativní včelaření od toho konvenčního, tak je to tedy především v tom prostoru. Jak už jsem zmínila, prostě včelstvo v přírodě obsadí určitou dutinu, ve které se dá vyvíjí, ale v tom konvenčním včelaření je jim nabídnuta vlastně dokonale upravená dřevěná nebo plastová krychle, která je navíc nabarvená a slepená lepidlem. Důležitá je také právě ta vnitřní struktura toho úlu, protože ta dutina stromu bývá velmi často rozpraskaná, je plná trhlinek, různých výčnělků. No a právě přirozeně včely takovéto dutiny právě zatmelují tím propolisem. A ten propolis, jak už jsem právě říkala, on je velmi důležitý pro ty své antibakteriální účinky, vlastně zabraňuje tomu šíření těch mikroorganismů, takže zase prostě ty včely jsou mnohem odolnější, protože prostě toho propolisu v těch moderních úlech bývá jako mnohem, mnohem méně.
No a z toho je právě třeba vycházet v tom alternativním včelaření, to znamená používat například neohoblované dřevo a tak dále. Tak dále je nutné ponechat jim prostě přirozené zásoby po celý rok. V posledních těch několika desetiletích byly ty včely šlechtěny na zimování na cukru, ale tou jedinou přirozenou a komplexní potravou je ten med. Včelstva zimující na medu mají navíc podle výzkumu taky o asi 30% nižší tu zimní spotřebu, než je tomu právě na zimování na cukru. Takže prostě na jaře potom nehrozí hladovění, tak jak tomu právě bývá u těch včelstev, které jsou, nebo bývá poměrně často u těch včelstev, které jsou skromovány cukrem. Včely taky kvalitně živené medem po celý ten rok jsou samozřejmě víc vitálnější, spokojenější, zdravější a jsou připraveny prostě na ty veškeré nemoci a i třeba na tu nejmenší snůžku, která ten rok třeba může přijít. Dále je také vlastně potřeba jim ponechat tu stavbu toho přirozeného díla, tedy tvorbu vlastních plástů. Ty konvenční včelaři se dnes právě neumí představit to včelaření bez těch mezistěn. Přesto ale včelám v přírodě nikdo žádné nedával a oni si sami stavěli to, co potřebovali. V našich úlech jsme vlastně včelám krom těch mezistěn vnutili různé rozměry. A jak si těm včelám předepisujeme, jak se mají chovat v domění, že je to tak dobré pro nás i pro ně. V přírodě má však ale to včelí dílo svou přesnou architekturu, která vychází ze zcela jiných zákonitostí a potřeb včelstva, než jak to vidíme my lidé. Navíc ten chov bez těch mezistěn přináší nečekané výhody a je to hlavně v minimální pracnosti a také v minimálních vlastně znalostech. Jako vlastně nepotřebujeme žádné odborné včelařské znalosti pro to, abychom včelařili a navíc vlastně to velmi také účinné v boji proti těm nemocem. Dále je také důležité jim vlastně omezit jakýkoliv zásah na minimum. Takže nestresovat i naší přítomností a dodat jim klid na jejich práci. Dále určitě nepoužívat žádnou chemii, netrápit je tím, když prostě ty včely se dokáží těm nemocem vlastně ubránit i bez použití chemikálí. Takže to vynechat nebo omezit úplně na minimum. No a pak samozřejmě respektovat jejich přirozené potřeby se rojit. Nechat je přirozeně se pářit, protože to je jedna z jejich největších přirozeností. No a ještě vlastně na závěr bych zmínila, že taky ten přirozený chov těch včel také mnohonásobně sníží náklady, protože není prostě potřeba žádných nástavků, žádných mezistěn, žádných přístrojů na stáčení medu, žádných léků a ani žádných zbytečných nástrojů. Kdyby někoho z vás vlastně víc zajímalo to alternativní včelaření, chtěl se o něm dozvědět víc, tak určitě doporučuji právě tuhletu knihu, kterou jsem tady dala jako obrázek, jmenuje se Včely jinak. Je fakt fantastická, je z loňského roku, takže jsou tam aktuální informace, takže kdyby někdo chtěl, měl sám zájem třeba alternativně včelařit, takže tam určitě najde velmi cenné rady. No a pokud tady ještě byl nedávno někdo, kdo med konzumoval a po této přednášce se rozhodl ho nekonzumovat, tak jsem se tady ještě pro vás připravila nějaké alternativy k tomu medu. Jednak můžete využít pampeliškový med, který si můžete sami doma vyrobit. Ta jeho výroba je velmi snadná a chutě skvělá. No a nebo dále třeba v různých zdravých výživách můžete sehnat agávový syrup, javorový syrup nebo například sladěnku. Takže to by ode mě pro tuto chvíli bylo tedy z mé přednášky vše. Já vám děkuji za vaši pozornost a pokud máte teďka někdo ještě nějaké dotazy, tak se mě určitě zeptejte. Takže je tu někdo, koho by něco zajímalo ohledně včelaření? Ano? No tak základní příznak toho moru, ty včely se například rodí deformované, ty larvy jsou deformované, mají třeba deformované i křídla, potom ty dospělé včely, prostě jsou celkově velmi oslabené.
a nemají vlastně ty schopnosti těch zdravých včel. Takže ty včely, pokud je buď teda ten včelař sám nezlikviduje, tak oni potom sami po nějaké době umírají. Ty včely sami nejsou schopná fungovat. Ano? Tak jo, byl tady dotaz, že jestli ty včely můžou i bez nějakého rušení vlastně ztratit tu cestu nebo schopnost vrátit se do úlu. Ne, pokud opravdu nejsou nějakým způsobem nemocné nebo narušené, nebo právě není narušena ta vlastně to magnetické pole, podle kterého se řídí, tak určitě ne, oni jsou velmi inteligentní. A jako ano, oni samozřejmě občas můžou zbloudit do nějakého úlu, ale spíš to není jako, že by zabloudili, ale oni občas si někdy ten met vykrádají, takže jdou tam třeba i za tímhletím důvodem, ale jinak umí se vrátit do svého vlastního úlu ke svým vlastním včelám. Tak, ještě nějaký dotaz má někdo? Tak jo, tak jestli už ne, tak já vám ještě jednou děkuju a jděte se.